Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RIS 120 se věnuje metrickým úlohám v prostoru, konkrétně odchylce dvou přímek, přímky a roviny a dvou rovin. Odchylka dvou přímek P a Q v prostoru je definována stejně jako odchylka dvou přímek v rovině. Mějme tedy dány dvě přímky P a Q, určené body A, B a směrovými vektory U, V o souřadnicích U rovná se U1, U2, U3 a V rovná se V1, V2, V3. Odchylka přímek P, Q je číslo alfa z uzavřeného intervalu 0 stupňů až 90 stupňů, pro které platí tento vzorec. Kosinus alfa rovná se skalární součin vektoru UV lomeno součin jejich velikostí. Tedy pro výpočet odchylky dvojce přímek v prostoru můžeme užít jejich směrové vektory. V kartéské soustavě souřadnic OX, Y, Z pro odchylku alfa platí vzorec kosinus alfa rovná se absolutní hodnota ze skalárního součinu dvou vektorů, tedy U1, V1 plus U2, V2 plus U3, V3, děleno součin velikostí vektoru U a vektoru V. V případě, že jsou dané přímky P a Q mimoběžné, najdeme si přímku Q s čarou rovnoběžnou s přímkou Q a zároveň různoběžnou s přímkou P. Její směrový vektor V s čarou je stejný jako směrový vektor V přímky Q. A proto odchylku určíme podle stejného vzorce. Odchylka přímky a roviny. Mějme přímku P určenou bodem A a směrovým vektorem U a rovinu ρ určenou bodem B a normálovým vektorem N ρ. Odchylku určíme tak, že danou přímkou P vedeme rovinu, která je kolmá k rovině ρ. Tato rovina pak protne rovinu ρ v přímce P s čarou. A tedy odchylka přímky P a roviny ρ je pak odchylkou přímky P a P s čarou. Z obrázku vidíme, že je pro nás výhodnější sestrojit přímku Q kolmou k rovině ρ. A označíme-li odchylku přímek PQ číslem beta, potom je alfa plus beta rovno 90 stupňů, a tedy beta je rovno 90 stupňů minus alfa. A mohu použít vzorec pro výpočet odchylky dvojce přímek P a Q, kde U je směrový vektor přímky P a N ρ je normálovým vektorem roviny ρ, který je zároveň směrovým vektorem přímky Q. Protože ale máme určit úhel alfa, dosadíme za úhel beta výraz 90 stupňů minus alfa do tohoto vzorce a dostaneme kosinus 90 stupňů minus alfa rovná se tento podíl. Podle definice je kosinus 90 stupňů minus alfa roven sinu tohoto úhlu alfa. A tedy vzorec pro odchylku alfa z uzavřeného intervalu 0 stupňů až 90 stupňů přímky P a roviny ρ můžeme přepsat na tvar sinus alfa se rovná
skalární součin dvou vektorů U a N rho děleno součin velikostí vektoru U a velikostí vektoru N rho. Odchylka dvou rovin rho určené bodem A a normálovým vektorem N rho a roviny sigma určené bodem B a normálovým vektorem N sigma. Tato odchylka dvou rovin je rovna odchylce průsečnic PQ těchto rovin s třetí rovinou, například tau, která je k oběma rovinám kolmá a též je rovna odchylce dvou libovolných kolmic K1 a K2 k rovinám ρ a sigma. Proto můžeme pro odchylku alfa z uzavřeného intervalu 0 stupňů až 90 stupňů využít normálové vektory těchto dvou rovin, a to pro výpočet na základě tohoto vzorce. Kosinus alfa rovná se skalární součin těchto normálových vektorů děleno součinu jejich velikostí. Je dán pravidelný čtyřboký jehlan ABCDV, kde délka strany AB je rovno A, a to se rovná 4, a SV je rovno výšce, a ta se rovná 5. Určete za A odchylku přímek AB a DV, za B odchylku rovin ABV a BCV a za C odchylku přímky CV od roviny ABV. Protože pro výpočet odchylky potřebujeme znát souřadnice bodů A, B, C, D, V, tak si pravidelný čtyřboký jehlan A, B, C, D, V o těchto rozměrech umístíme do souřadnicového systému O, X, Y, Z. A to například tak, že vrchol D bude v počátku soustavy souřadnic, a tedy bude mít souřadnice 0, 0, 0. Nyní určíme souřadnice ostatních bodů. Protože je délka podstavné hrany A rovná se 4 a výška V rovná se 5, bude mít bod A umístěný na ose X, Y a Z souřadnici rovnou 0 a X rovno 4. Bod B, který je umístěný v rovině XY, pak bude mít zetovou souřadnici rovnou 0 a xovou a ypsilonovou souřadnici rovno délce podstavné hrany, tedy 4, 4. Bod C, který je umístěný na ose Y, bude mít xovou a zetovou souřadnici nulovou a ypsilonovou souřadnici rovnou délce podstavné hrany, tedy 4. Bod D umístěný v počátku souřadnice 0, 0, 0. A vrchol V, zetová souřadnice odpovídá výšce a xová a ypsilonová souřadnice odpovídá půlce podstavné hrany, tedy 2, 2, 5. Nyní si zakreslíme přímky AB a DV. Určíme si jejich směrové vektory, a to z rozdílu souřadnic bodů B minus A a V minus D. Protože jsou tyto přímky mimoběžné, vedu s přímkou AB rovnověžku, a to bodem D, a nyní můžeme odchylku alfa těchto přímek určit ze vzorce kosinus alfa rovná se U krát V děleno součin jejich velikostí. Dosazením souřadnic směrových vektorů do daného vzorce, tedy U1 krát V1 je 0, krát 2 je 0, plus U2 krát V2, 4 krát 2 je 8, plus 0 krát 5 je 0, děleno U1 na druhou je 0, plus 16 plus 0, tedy 16, krát odmocnina 2 na druhou je 4, plus 4, plus 5 na druhou 25 a dostaneme 8 lomeno 4 krát odmocnina ze 33.
Určíme hodnotu funkce kosinus úhlu alfa a pomocí tabulek nebo kalkulačky pak vypočítáme úhel alfa, jehož velikost je v našem případě 69 stupňů a 37 minut. Tedy odchylka přímek AB a DV je 69 stupňů a 37 minut. Za B máme určit odchylku rovin ABV a BCV. Rovinu ABV si můžeme označit jako rovinu ρ a rovinu BCV jako rovinu sigma. Protože se odchylka dvou rovin vypočítá podle tohoto vzorce, musíme si nejprve určit souřadnice normálových vektorů těchto rovin. A to pomocí vektorového součinu vektorů U a V, které leží v příslušné rovině. Nejprve tedy najdeme souřadnice vektorů U a V. Jejími umístěními mohou být například orientované úsečky AB a AV. A jejich souřadnice tedy vypočítáme z rozdílu souřadnic těchto bodů. Podle schématu pro výpočet vektorového součinu pak určíme souřadnice vektorového součinu vektorů U a V. A tedy normálový vektor roviny ρ, který je k oběma dvěma vektorům kolmý, jako jeho násobek, tedy o souřadnicích 5, 0 a 2. Tedy normálový vektor roviny ρ má souřadnice 5, 0, 2. Stejným způsobem pak určíme souřadnice normálového vektoru roviny sigma, a to pomocí vektoru UV určených orientovanými úsečkami BC a BV. Podle schématu pak vypočítáme jejich vektorový součin a jeho násobek pak budeme brát jako normálový vektor roviny sigma. Tedy N sigma má souřadnice 0, 5 a 2. Nyní dosadíme tyto souřadnice do daného vzorce a vypočítáme hodnotu funkce kosinus úhlu alfa, a tedy určíme úhel alfa o velikosti 82 stupňů a 4 minuty. Tedy odchylka rovin ABV a BCV je 82 stupňů a 4 minuty. Jako poslední úkol je určit odchylku přímky CV a roviny ABV, znázorněné na daném obrázku. Ze vzorce pro výpočet odchylky přímky a roviny vidíme, že musíme určit souřadnice směrového vektoru U, který je umístěním orientované úsečky CV, tedy jeho souřadnice spočítáme z rozdílu souřadnic bodů V a C, a souřadnice normálového vektoru roviny ρ, a ty už známe, n ρ rovná se 5, 0, 2. Dosazením těchto souřadnic do daného vzorce pak určíme hodnotu funkce sinus a z ní pak velikost úhlu alfa, tedy odchylka přímky CV a roviny ABV je 40 stupňů a 16 minut.